dovalit míč do branky. Zatleskejte, přátelé. Obránce. Je to poslední hráč v poli a je opatřen dlouhou holí, kterou brání branku. Tak, a to je ve stručnosti všech hráčů. Vše je povoleno až na jedno malé omezení. Hráč za žádných okolností nesmí povalit nebo napadnout sudího. K tomuto opatření jsme přistoupili z pochopitelných důvodů a díky velkému úbytku sudích.